Jeden chleba vládne všem, jeden jim káže, jeden všechny přivede. Ahoj pupičci, Pána prstenů určitě znáš, ale co Lembas neboli elfský chléb? Věděl jsi, že byla i hobití verze? Něco jako Lembas vyše. Tenhle pošmak je dobrý na cesty, tak to pojďme zkusit. Nezapomeň sledovat, ať na tuhle cestu nejdu sama jako Frodo. Na těsto budeš potřebovat mouku, máslo, cukr, med, vajíčka, skořici, jo a taky oříšky. Všechno to dáš do mísy a smícháš do hladkého těsta. Zabalíš do folie a necháš hodinku odpočnout v lednici. Pořádně si poprášíš pracovní místo moukou a vyválíš z toho placku, ze které vykrájíš čtverec. Můžeš to udělat nožem od oka, ale pokud neumíš udělat rovnou čáru ani s pravítkem jako já, tak si na to vem vykrajovátko. Do těsta vytlačíš čáru od jednoho rohu k druhému na obou stranách, aby to šlo pak dobře rozlamovat. Ještě než to strčíš do trouby, tak to potří bílkem z vajíčka a peč do zlatova. Je to sakra dobrý a není to suchý, jak cesta do Mordoru. Nezapomeň si recept uložit, ať ho pak hystericky nehledáš, jak Gollum prsten.